Hiatus saphenus je otvor v povrchové fascia cribrosa, která je součástí fascia lata femoris na přední straně stehna. Tímto otvorem se z povrchu do hloubky dostává vena saphena magna. Do vena saphena magna se v okolí hiatu saphenus vlévá vena circumflexa ilium superficialis, vena epigastrica superficialis a vena pudenda externa superficialis. Poslední jmenovanou žílu doprovází arteria pudenda externa superficialis, která se skrz hiatus saphenus dostává z hloubky na povrch. Nyní si oddemonstrujeme hiatus saphenus na preparátu. Rozsah záběru kamery je na schématu vyznačen červenou plochou. Hiatus saphenus je otvor v povrchové fascia lata femoris na přední straně stehna. Tímto otvorem se z povrchu do hloubky dostává vena saphena magna. Zároveň v oblasti hiatus saphenus do ní přitékají další povrchové žíly. A to vena circumflexa ilium superficialis, vena epigastrica superficialis a vena pudenda externa superficialis. Poslední jmenovanou žílu provází arteria pudenda externa superficialis, která se skrz hiatus saphenus dostává z hloubky na povrch.